Takže čavec lidi, já jsem Tom a vítám vás u nového videa. Dámy a pánové, dneska je to druhé video z naší společné série Stig War Legacy, naše hra o sochy. Lidi, od minulého videa se pár věcí změnilo. Viděla jsem si pár diamantů a dal jsem nový skiny našim vojákům, takže teďka tady vidíte, že tady pán lučištník má ledový luk a pán, co má ty, co kope, tak má vlastně listový nebo nevím, větvový ty větvovou korbu. Lidi, taky jsem koupil nějaký ty abilitky, ale můžeme se do toho pustit. Takže ty abilitky jsou úplná novinka, takže přepad na tvou armádu zaútočili domorodci. Posily ti dorazí až po západu slunce, do té doby se musíš ubránit. Dobře, připrav se k obraně, dobře, my si tady vezmeme tohle, koupíme to. A tady ať nám toho vytěží co nejvíc. A teď, jo, úžasný, máte jít za hradby, hoši, takže bum, běžte. A já si mezi tím tady ochráním svoje ty. Lidi, nejdřív zkusíme klasickou taktiku s těma pozemníma těma, nebo pozemníma, nevím, jak to mám říct. Spíš jako, no, s vojákama, žoldákama, jakože na blízko. Takže tady si koupíme pár paličatých idiotů a můžeme se na to vrhnout. Teďka máme za úkol co nejdýlo přežít, takže jo, jdem na to. Teďka by to chtělo, dám vám další abilitku, ať toho vykopete co nejvíc, protože teďka je to závod s časem, dívejte se, už nejspíš zahájí, no jasně, další útok. Tak poté. Bum, bum. Na tohle budeme potřebovat lučištníky. Takže objednám si dva lučištníky. Objednám, no, tak. A dívejte se, ti lučištníci takhle přijdou a začnou do nich střílet. Je to úplně crazy. A já si rovnou jednoho z těch lučištníků vezmu. Ne, co děláte, kdo vám řekl, že máte jít dopředu. Tak. A lidi, víte, jak můžeme prozkoumat, že tam někdo je? Můžeme takhle sledovat ten šíp? A jo, jdou sem. Bu, Ježíši Kriste. Bum. Bum. Tak jo. Bum. Dobře. Máme tady teda ty lučištníky, takže můžeme se pustit asi do toho velkého boje. Tady dám a to máme ty. Bum, jděte na to. Lidi, ti ledoví mají tu výhodu, ti ledoví lučištníci mají tu výhodu, že vlastně zpomalí toho protivníka. Takže výrazně nám to tady polepší, ne? 3, 4. A můžeme se do toho pustit. Takhle si počkáme, až se nám naverbujou ještě. A můžeme jít do toho. Takže pojď, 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 pojď. Dramatickou hudbu do pozadí. Pojď, pojď. A velká bitva, dramatická hudba. Tak. Tak, konec dramatické hudby. A zase nám dva... Cože? Já jsem ani nestihl zaútočit. Tak jo, podařilo se ti ubránit, přepad se nezdařil, můžeme pokračovat v tažení a zaútočit na Sword War a týpky s mečema. Takže, teďka rozhodně vylepšíme. Máme málo peněz, takže potřebujeme teďka hlavně vylepšit ty kopáče, řekněme, že jsou. A nevím jako, co to je. A koupíme si další tohle. No, tak ne,
hrát a jdem na to. Tak. A lidi, tohle z toho videa bude kapinkou kratší, bude trvat tak 10 minut. Meče, týpku s mečem, nevím, Swordworth, já to nevím vyslovovat. Jejich meče jsou údajně tak ostré, že se nepřátelům otevírají rány, jen se na ně podívají. Znič svochu týpku s mečem. Tak, bum, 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 bum. Tady si koupíme nějaký ty týpky do liney. Jejda, vidíte ty meče, jak tady mají? Takže, chůha, já to tady střihnu, teď se podívejte na naši armádu. A teď se na ní podívejte za 3, 2, 1. Tak jo lidi, jsme tady, ale akorát na nás zautočili ty mrňousové. Takže, tady máme naši teďka mini armádičku, řekněme, takovou maličkou. A co to ještě? 1, 2, 3. Tak. No, ideálka. Tak. Lidi. Já. Tak, lidi. Ty vole, nech to. Jako on... Lidi. On sem přišel můj bratr a začal natáčet. Je to normální? To je hajzl pitomej. Je to normální toto? Ach jo. Fúha, Ježiši Kriste, my máme peněz. Tak jo lidi, jde se kupovat lučištníky. 4 lučištníky máme kupovány. Tak pojď. Wow, bum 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 bum. Pojďte všechny, povražděte. Tak, koupíme jim sílu, aby mohli vojančit. Takže jo. Bojujte, vražděte se navzájem všichni. Lidi, ale tak, abyste pochopili, co se teď stalo. Můj bratr mi došel do natáčení a začal tam jako natáčet svoje video. To je hrozný. Fuha, takže... Hajzle jeden pitomý. Tak. Takhle. Já se mrknu, kolik jich tam je. Bum. Tak jo, 2 řady. Ok, tak jo, jde se střílet. Tak, lidi, budeme střílet 20, jo? Taková srabárna, ale tak to no. Bum. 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 Mezitím nám tady došly penízky, tak si tady koupíme zbytek armády. A jde se střílet dál. Bum. Oni absolutně nic nedělají, lidi. Oni se tady jen na mě koukají. Bum. Bum. Oni absolutně nic nemůžou dělat. Já nevím, proč nic nedělají. Oni takhle lidi, to je umělá inteligence, ale oni mají naprogramováno, že když někdo přijde blízko takhle k ním, tak vlastně by měli zaútočit. Tak, vrať se. My se tady doverbujeme zbytek armády. A jde se do boje. Jdem do boje. Wow.
Super. A jen tady rovnou koupím tohle ability. Dobře. Ta socha bude během 2 minut zničená, o co? Ani ne, během 2. Yes! Dobrý lidi. Během 1 zátahu jsme to dali. Tak. A meče se nám odemknuly teďka dokonce. Aj. To je hodně dobrý. Takže teďka si vylepšíme rozhodně meče. Ať má nějakou čapku na sobě. A já bych to dal ještě na jedno kolo. Ještě jedno kolo si tady dáme, berete? Tak pojďte. Poslední kolo, takže... Do prkínka. Jedem! Teďka myslím, je tady... Myslím, to nejtěžší kolo se mi zdá. To mi... Jo, Spartanové. Mocní Spartanové prosluli jako skvěle vycvičená pěchota se silnou zbrojí a oštěpy, které mohou vrhat na dálku či používat k boji zblízka. Na ně se teda nejvíc hodí pozemní jednotky, jo, jim ubírají úplný prdlajsti lučišníci. Ale jednou se mi normálně stalo, že jsem tady měl normálně tak 50 lučišníků, no 50 ne, ale prostě hrozně moc lučišníků a vždycky jedna palba, jedna mrtvola. Jo, ale tohle je podle mě nejtěžší kolo úplně jako ze všech kol ever tady, protože vy jste tady úplně nejhůř připravení, na to máte jen 2 druhy vojáků a jako to je úplný masakr tady, co s váma dělají ti Spartanové. Takže, jo no, já se rovnou tady budu muset koupit abilitku. Nějakou, aby jsme vydělávali rychleji, takže koupíme, dáme jim to, hlavně teďka kopejte. A my teďka tady dáme malej střih. Tak, dobrý lidi, a takhle si v klidu berbuju armádu a najednou bum, na mě zautočí Spartani, tak je tohle normální, neslušný. Normálně se ani neohlásí, že by někoho chtěli zavraždit. Ti mě teda pěkně štvou, jako. Jaj, ale my máme hrozně malinkou armádu. My tady podle mě všichni umřeme teďka. Fůha. Musíme rychle verbovat. Pohněte, cvičte rychleji. Potřebujeme víc armádní. Ty... Pohoníte, ale ne. Zahradby. Bum, bum, pohněte. Tohle prohrajem, lidi. Ne, musíme rychle tady takhle, ať nešijou do sochy. Takhle. Protože když budem zahradbama, tak budou šít do sochy. Takhle možná prohrajem, ale pořád nebudou šít do sochy. Jo, takže ne, prohrajem teda, ale později, no. Podle mě, ne, oni tady šijou do té sochy, ne. Ne. Vemte si mě, vy. Ale ne, my prohrajem, lidi. My absolutně prohrajem. No jasně. My prohrajem. Tak pojď. Ale no. Ach jo, Spartani jsou velice silní, k jejich zničení budeš potřebovat početní převahu. Přímo ovládané jednotky jim pomohou působit bonusové poškození. Díky za radu. Ale lidi, tohle to by pro dnešek už stačilo. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, podpořte lajkem, ať vyjdou další videa. Sdílejte, ať těch lajků a zhlédnutí tady je víc. A co myslíte, dáte tady třeba během 24 hodin, nechci být jako tady, třeba 3 lajky? 24 hodin a 3 lajky, berete? Pokud ano, zítra se na tohle video podívám a uvidíme, jestli to budou 3 lajky. Takže jo?